teď mi šouhneš, že odtáhne. Já na to seru. Dělej, pojď si to zajet. Už na to seru. Dělej, pojď. Nebudeš, musíme jezdit kola, stane. Musíme jezdit kola. Já už na to seru teďka, to se nedá nic dělat. Aby nás vole nedisponitovali kvůli tomu, že jsme se nestřídali. Pojď, to je minuta. No dobře, tak jo. To není minuta, to musíme pít. Tak jdem. Tak se odpoutej. Do píči, zmrdí. Tak tady zaj. Do píči. Jo, my se střídáme. Já jdu sám asi teda. Jdeš sám nebo mám jet? To je. Víš jo, nejsem připoutaný. Slyšíš? To nevindám. To nevindám. No já to taky nevindám. Myslím si, že jo.
tak to aspoň dojedem, než aby nám to zdechlo. Jo, takhle, jo, jasně. Chápeš? Teď se připoutám. Teď konečně. Se připoutám, já taky se připoutám teď. Ty vole, to ty kola hoď? No nic, no. Ale dobrý to bylo.